dnešním videu se podíváme na místo, kam jsme v letošním roce zavítali poprvé. Jedná se o Airbar v Neředíně, což je místo, které někteří známe jako olomoucké letiště a kam míříme za olomouckou kapelu Country All. Airbar je typický častým průletem vrtulníků a altánem, pod který se má nějak vejít jak kapela, tak hosté a tanečníci. Na tanec tady moc prostoru není a stativ se mi podařilo umístit jen se štěstím. Kapela Country All je mimo jiné typická svými originálními texty, jako je třeba tato závěrečná píseň. Celkově je olomoucký Airbar zajímavé místo a tak doufáme, že se sem ještě někdy vrátíme. A co vy? Vyrazíte sem také na obhlídku?